Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na webu životbezhranic.cz. Dokážete si představit žít svůj sen? Co byste dali za to, kdybyste žili přesně takový život, jaký si skutečně přejete? Žijte život, jaký chcete. Využijte našeho e-mailového programu Žijte život, jaký chcete a naučte se 11 kroků. Zlepšete svůj život, podnikání a výsledky již dnes. Většina lidí si před časem vysnilo nádherný život. Někteří z nich dokonce podstoupili určitou akci a natáhli se k němu. Často se setkali s neúspěchem, zklamáním a odradilo je to od dalších pokusů. Ztratili odvahu, naději, zastavili se a vrátili se zpět k normálnímu životu. Vzdali se a na své sny raději zapomněli, či je rovnou zadupali do země. A tak existuje jen velmi málo lidí, kteří svých snů skutečně dosáhli. Jste připraveni na změnu a toužíte po posunu ve svém životě, potřebujete však inspirovat a nakopnout k aktivitě? Připravili jsme pro vás jednoduchý systém kroku. Jejichž aplikací do svého života získáte skoro až neuvěřitelné výsledky. Pouze však v případě, že budete ochotni rady získané ve mailovém programu aplikovat do praxe svého každodenního života. S pomocí e-mailového vzdělávacího programu Žijte život, jaký chcete, který poskytujeme zcela zdarma, odhalíte cestu osobního rozvoje, po které lze dojít k všeobecnému blahobytu a k takovému životu, po kterém jednoduše toužíte. Garantujeme vám, že tento speciální vzdělávací program bude mít mimořádný a pozitivní vliv na váš osobní rozvoj, váš růst a nakonec i život. Přestaňte ztrácet drahocené hodiny svého času zkoušením, hledáním a přišlapováním z místa na místo. Objevte svůj úspěch již teď. Viděte z temného lesa na mítinu, nebo ještě lépe na kopec, ze kterého budete mít mnohem lepší přehled o krajině. Tento kurz vznikl díky klientovi, který byl podle svých vlastních slov stále na stejném místě. Chtěl se odrazit a začít žít nový lepší život, ale nevěděl přesně, jak začít. Ve svém okolí ani v rodině nenalezal podporu, ve skutečnosti byl každý den vystaven vlivu negativních lidí, kteří jej stahovali do průměrnosti. Přestože se nalezal v nepříjemné životní situaci, tak v sobě našel odvahu a energii začít nový život. Přeji vám, aby se to samé po absolvování programu podařilo i vám. A nyní již klikněte na odkaz níže pod tímto videem, vložte e-mail a své jméno do formuláře na stránce a nechejte si zaslat všech 11 dílů. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.